A nyní vás zvu na Tour de Europa aneb projektový den na základní škole Václava Havla. Asi všechny děti školou povinné vědí, že pizza pochází z Itálie a že Eiffelova věž stojí v Paříži. Na základní škole Václava Havla se uskutečnil projektový den, který žákům přiblížil vše, co jim ale bylo doposud o evropských zemích cizí. Žáci se ocitli na palubě výletní lodi a pluli na ní po celé Evropě. Na každé zastávce si rozšířili vědomostní obzory a nabyli možná nových poznatků o dané zemi. Jaká je hlavní myšlenka této akce? Aby jsme děti seznámili s jinými zeměmi, kulturou jejich, aby jsme taky zjistili, co je okolo nás, aby jsme věděli prostě, kde to vlastně žijeme, v jakém světě. Jednotlivé třídy si připravili zajímavé prezentace, kterými ostatním spolužákům přiblížili základní i doplňkové informace o zemi, kterou si předseda každé třídy předem vylosoval. Žáci nepodcenili přípravu a výsledek jejich vzájemné spolupráce byl vskutku kvalitní. Kromě prezentací byla v některých zemích připravena i ochutnávka místních delikates. A pro trvalé zapamatování důležitých informací si zúčastnění například vědomostní křížovkou prověřili, co všechno si o dané zemi zapamatovali. A myslíš si, že jsi nyní trošku víc bohatější ve vědomostech, co se týče té dané země? Tak asi možná jo, trošku. Pomocí audiovizuální techniky se výuka stává pestřejší a zábavnější. I na samotných žácích je znát, že škola hrou je opravdu těžší. Takovéto projekty patří k dlouhodobým nástrojům efektivní výuky. Nutno podotknout, že projektový den probíhal v rámci Dne otevřených dveří. Zúčastnili se ho tedy žáci základní školy Václava Havla, ale i například děti z Chvatěru, končící první stupeň, kteří příští školní rok usednou do místních lavic. Škola ráda přivítá všechny nové zájemce o studium, které, jak jste mohli sami vidět, není nudné, ale i zábavné.